Čau, jsme zpátky u NHL 17, no a je tady první díl režimu organizace nebo BAGM a franchise mod, nebo jak tomu budeme říkat. Asi franchise mod, já to budu říkat možná anglicky, když mám teda dneska letos českou verzi. No a jdeme na to a bude to takové trošku netradiční. Já si vyberu, chci hrát za Montreal Canadiens a z prozaického důvodu, protože ty mají největší budget a rozpočet na úpravy stadionu a tak dále, protože já vlastně jsem nikdy ten franchise mod nehrál, ten mod majitele, a opravdu tady budeme hodně pracovat s financema a bude se nám tady hodně hodit, že ten rozpočet u Montrealu je velký, že tam mají velkou základu fanoušku, že všichni v Montrealu skoro sledují hokej. Teď tady udělám jednu důležitou změnu. Draft snů. Ano, ano. Bude skutečně draft snů, bude to fantasy draft, to znamená sestavy týmu budou úplně jiný oproti Reálu. Vypnu si pohovoru s hráči, protože ty mě nebaví, ty byly už v NHL 16 a mě to prostě nebavila, taková ta morálka, jak vždycky děláte s ní na ty sezení. To si myslím, že není potřeba. Vypnul jsem úpravy formací asistentem, propuštění manažera jsem taky vypnul, aby nás hned po dvou letech třeba nevykopli, ať můžeme hrát trošku díl a pár let dopředu nebo dál. No a zajímá mě zranění, zatím nechám zapnutý, ale budu to hrát, jako jsem hrál BAGM v předchozích verzích, že v sezóně zranění vypnuto a v playoff ho zapnu. Délka režimu je to asi jedno, hrám 25 let, jinak uvidíme, jak dlouho budeme hrát. Tak, náročnost tradu dám střední zatím. Uvidíme, jak to bude složitý nebo nebude. No a to je asi všechno a můžeme tady do hry. Ještě se dívám tady, automatický zasazování brankářů, tak to chci rozhodně vypnout. To já nechci, aby nějaký asistent trenéra nebo někdo mi tady měnil brankáře. Takže já je budu měnit ručně, no a jinak... No, jinak je to v pohodě. Oznámení pohovoru a pohovory s hráči vypnutý, to je správně. No a tohle video bylo asi trošku delší. Ano, platový strop samozřejmě nechám zapnutý. No a podíváme se na draft snů. Já jsem ho zkoušel kdysi snad jednou nebo dvakrát ve starší verzích NHLka. A draft snů vlastně... Tady vidíte pořadí a já ho můžu dokonce měnit náhodný. My jsme Montreal, my jsme na 19. teď místě. A je to tak, že první tým má Los Angeles má teď v tomhle případě by měl první volbu draftu, ale pak až 60. No já tady zkusím náhodně vygenerovat, tak jsme 28. Tak já to nechám třeba mít třetí volbu draftu. Tak jsem se to udělal takhle hezky. To je dobrý, že tady můžete měnit náhodně pořadí toho týmu. No a pojďme do draftu. Jinak to spočívá v tom, že vlastně všichni hráči z reální NHL a všichni nováčku jsou teď v jednom velkým pytli, když to tak řeknu, a vy si teď postupně ty hráče vybíráte podle toho, jakou máte volbu, na jaký jste pozici. Takže Stamkos a Doughty už jsou, to je zvláštní, že Crosby není vzatej. No já bych chtěl v draftu se soustředit hlavně na mladší hráče. To znamená, já si nevezmu Sidney Crosby, i když je to hodně, hodně lákavý. 8 milionů 700 má plat. Mně se líbí Jamie Benn. Ne, 27, 24, Tarasenko se mi líbí, 93 hodnocení, má 24 let, takže ještě se může zlepšovat, ještě to hodnocení může jít nahoru. Plat jenom 7,5 milionu za 7 let, je to pravý křídlo, takže já myslím, že to je ideální hráč pro náš tým. Tak, takže tohle bude první takový tahon Montrealu, Vladimír Tarasenko. No teď samozřejmě se dostali na naši druhou volbu, mezi tím ty super hráči, takový ty úplně elitní, nejspíš už jsou rozebraný. Tak kdo tam je zatím nejlepší? John Thornton. Je to seřazení teď podle hodnocení, ale to není úplně dobrý ukazatel, jelikož jsi mladý hráče. Tak já si to zkusím pak seřadit podle potenciálu, protože to vám řekne víc o tom, jak ten hráč může být dobrý. I když třeba v současné chvíli může být ještě mladý a ne tak dobrý. A vidíte tady Leddy, Toffoli, Morgan Riley, Adam Henrik, Hemonik, Palmieri. Morgan Riley se mi docela líbí. Kdo tam je? Mike Sheffield, 23 let, 87, center. To je dobrý. Tak. Jako host, ten Strom. No je to bude to hodně těžký. Já se možná podívám ještě tady, jestli tam je... Landeskog, 88 a 23 let. Tyjo, levý křídlo, to se nám hodí. To bude do první formace zatím. No, takže toho bereme. Opravdu chci udělat mladý tým, samozřejmě asi najmu pak v dalších kolech, pozdějších kolech, když už tady budou tolik dobrý hráči, tak najmu třeba nějaký veterány do toho týmu, nějaký starý hráče, který budou mít třeba jednoroční smlouvu, aby se ty mladíci měli od koho učit a jako v Reálu. Takže jsme v dalším kole,
Thornton tam zůstává, Perisej, Zatober, Chára, ale to jsou všechno hráči na 30, já nechci, já bych chtěl ideálně 25 a míň, ale samozřejmě uvidíme, tam je Medicine, Travis Hamonic, já zase zkusím se řadit, ještě se dívám, jestli tam je, zkusím podle těch potenciálů, takže Morgan Riley, Toffoli, Ledy, Riley, to je dobrý obránce, obránce bym potřeba taky nějakého elitního, 5 milionů 6 let, OK. Morgan Riley bude náš elitní obránce v první obranní dvojici. Tak. A jestli jsem viděl dobře, tak Pittsburgh si vybral Crosbyho, jako v reálu. No a my máme ale další volbu mezi tím. Vidíte, že pořadí těch hráčů tady bylo těho seřazených podle hodnocení se moc nemění. Ale já zatím opravdu brát si Datsyuka nebo Cháru nebo Thorntona, když vám za dva roky skončí s kariérou, to nemá smysl. Protože my budeme hrát opravdu několik let, bude to běh na dlouhou trať. Tak, mě zajímá, jsem se chtěl podívat, jestli nějaký brankář. Jordan Eberle, pravý křídlo, Austin Matthews, já myslím, že brali jsme ho i v minulým týmu a já si myslím, že tohle je hráč pro budoucnost, tak samozřejmě center, budoucí center naší první line nejspíš. Má sice hodnocení jenom 77, ale my mu to bylo 18, takže myslím, že to byla pro nás jasná volba teď. Byť třeba pár let bude trvat, než se ještě vyhraje, jak se říká. Takže podíváme se, co nás čeká v dalším kole. A já chci nějakého rozhodně ještě brankáře, dokud jsou tam relativně dobrý hráči. Takže jaký tam je Luongo, to je starý Anderson, Joe, Mike, myslím, Martin Jones. Petr Mrázek nebo Jones, nebo Mary, tyjo. Mrázek 24 let. 86, Mary má 22. A má hodnocení 87. A plat 3 miliony jenom. Já ho beru. Je za dobrý prachy. Sice Mrázek je jenom o bod horší, ale peníze se nám budou hodit. Hlavně, když budeme mít hodně mladých hráčů, kterým pak vyprší ta nováčovská smlouva a budeme je potřeba podepsat, tak se nám budou hodit, že nebudeme mít žádný dlouhý, drahý smlouvy. Takže pojďme se podívat dále. Už máme teda jedno levý křídlo, jedno pravý, jedno centra, jednoho obránce a jednoho brankáře. Tak jdeme dál. Já samozřejmě nebudu draftovat úplně všechny hráče. Udělám třeba 12 kol a pak to nechám udělat počítač. No a Patrick Lane, elitní pravý křídlo budoucí, 18 let 77. To je podobně jako Austin Matthews. Jasná volba pro nás. Takže mám štěstí, že tam byly k dispozici tady ty talenti letošního draftu. Tak, kdo je tady dál? Tak pořád Thornton, Chára, pořád ty veteráni tam jsou, Jágr tam je, Camilleri. Zatím ještě nebudu vybírat veterány. Pořád potřebujeme ještě mladý hráče. Tak, Dan Strom, 1976, to je dobrý. Ale William Nylander 20 let 80, tak já jsem se rozhodl Nylandera. Uvidíme, jestli jsem se měl rozhodnout spíš pro Strouma, ale uvidíme. To se to ukáže budoucnost a další sezóny. Počítám, že v téhle první sezóně, kterou dneska možná ještě začneme, že se asi příliš nějak nám dařit nebude, ale samozřejmě tady to je běh na dlouhou trať. Budujeme tým, budou to mladí hráči, kteří se dostanou do takových ty nejlepších let až někdy za 2-3 roky. Tak. Je měli nějaký obránce, bychom potřebovali. Eggholm, 26 let, 85. To by nemuselo být špatný. Eggholm, ano. Takže to bude do té obrané dvojice s Morganem Rileym. Tak. Já vám pak ukážu ještě v tomhle videu sestavy všech týmů, abyste měli tady přehled, kde kdo hraje, protože opravdu díky tady tomu draftu snů, tomu fantasy draftu, je to celý proházení to bude. Tak. Veteráni Hossa, Datsyuk, Jágr, Vaněk. No, řídne to, ale já jdu ještě na mladíky. Levý křídlo, už máme dvě pravý. Asi dělám, že tady ještě je takovej Michael Del Cole, Strom, já vzmu toho Del Cola, to je levý křídlo. Tak, koukám, tam si Pittsburgh vzal Hudlera před náma.
No a na, Jágr je tam teď jako nejlepší hráč. No já si myslím, že bychom možná, se podívám, co tam je, ale že bychom možná Jardu mohli vzít. Má smlouvu na rok, takže jedno, jestli má za 4 miliony. Hodnocení 87, což není vůbec špatný. A přesně může být takovej ten mentor těch mladých hráčů, kterých bude mít hodně. Se dívám, kdo tam ještě je. Rex to uvidíme. To jsou hráči, kteří tam ještě asi pak zůstanou, který se nejsou tak, že by se teď všichni týmy chtěli brát. Kam i na peníze a délku smlouv. Zase já nechci, ty starší hráči nechci, aby měli nějaký víceletý a drahý smlouvy, protože to pak je strašný problém, je třeba vytradovat nebo je někam poslat. Takže asi ten Jágr je prostě asi nejideálnější. OK, já ho vezmu. Takže máme tam Jardu Jágra. Montrealu, konečně jsem mu splnil sen, že bude hrát Montrealu. Bohužel tam se nesetká s Plekancem v téhle naší, v tomhle našem franchise módu. Tak, no a jsme zase v dalším kole. Uvidíme tedy, kdo nás čeká teď. Zase zkusím mladíky. Črun a Tkačuk. Anthony Manta, 21 let, 75, pravý křídlo. Proč ne? Taky z něho může za pár let. Určitě se dostane, typuju, že by se mohl dostat třeba na kolem 85. Uvidí se. Tak, máme už 12. kole volba, 12. kolo draftu. Tak. Já myslím, že už pomaličku to ruční draftování budeme za chvilku uzavřít. Tak, Erik Stoll, ano, teď potřebujeme levý křídlo, máme jenom dvě. Tak třeba Erika Stoll a 31 let má smlouvu na 3 roky, 3,5 milionu, to není moc. A rozhodně ještě pár let nám bude dobře určitě sloužit a hrát. Tak, možná bych to chtěl ještě nějakého brankáře. Tak uvidíme k tomu Jonesovi nějakého backup brankáře ještě. Ale ještě se podívám, kdo je tady k dispozici dál. Je fakt, že obránce bychom nějaký potřebovali. Tak, tady máme centry. Barcal, Dubuji, San Homen, Anton Hinder. 21 let 78. To není špatný. Ten Borisej, kdo tam je dál? Zkusím podle hodnocení ještě. Marlow, Pomenuville, má smlouvu na 3 roky, 5 let, Gáborík, to ne, to je moc drahý. Tak podívám se na ty centry, protože potřebujeme centra. Máme zatím jenom dva. Kanier má smlouvu na rok jenom 600 tisíc. To mi nebylo špatný, ale počkej. Ne, Antoine Vermeer taky ne. Ale jo, já ho vezmu, protože potřebujeme nějaký, jak jsem říkal, starší hráče a jako brát jenom samý mladíky, to by asi majitel týmu nebyl nadšenej. Budeme muset uhrát i nějaký výsledky slušný, aby nám chodili lidi na stadion, protože teď vlastně staráme i o návštěvnost a o rozpočet týmu. Tak, hráči poli, je tam ještě i Ginla, koukám, Hartnell. Tak, je to trošku tadyhle to taková loterie. U těch starších hráčů zhruba víte, co čekat, ale u těch mladých je to takový, že v reálu byste měli samozřejmě nějaký scout reporty o scoutingu, ale teď já většinou jenom ty hráče buď to je znám, nebo neznám. Tak, brankáři. Koho tam vezmeme jako backup brankáře? Fukal, vlastně ty na let 74 hodnocení. Jo, ten se dostane nad 80, je mu teprve 21, takže rozhodně s tím Martinem Jonesem budou dobrá, zatím na začátek dobrá dvojka pro náš tým. No a simulujeme z konce draftu, takže já jsem to odsimuloval, stříhl jsem to, abyste si nemysleli, to bylo takhle rychlý. No a podívejte se, tady už je náš tým. Tarasenko, Landeskog, Riley, Matthews, Jones, Patrick Laine, Nylander, Eggholm, Decole, Delcoul, Jágr, Manta a tak dále. Co tam ten tým, Adam Musil, je to Adam, myslím, že jo, tak to tam máme, jinak je to Blandisi, jinak nic extra. Takže další týmy. Nashville má Carryho Price, Vlasiče, Krejčího, Plekance, Datsyuka, Joe Thornton, Kamaleri, takže Nashville bude zajímavý tým. Docela příjemný soupeř, je tam Ben, Jordy Ben a Jurčo.
No, New Jersey Devils. Tam největší hvězdy Backstrom, Barkov, Brody, Brandon Saad, Jacob Trouba. No, Halák tam bude asi chytat, Jemelin, Zach Kezien. Takže opravdu to srandovně rozhodlý teda. Bude to takový osvěžení. Vidíte, Islanders tam je Voráček. Takže setká se tam s Radkem Faxou, jak vidím, se svým kolegou z reprezentace Nišuškin. No, bude to zajímavý sledovat, protože vlastně najednou takhle už to nebude jako takový ten předpoklad, že hrajete třeba proti Chicago a víte, že Chicago má, já nevím, tamhle Tavese a tady ty hvězdy. Rangers, Gaudreau, Shattenkirk, Hemonik, Varlamov, Bjugstad, Patrick Zacha, no Pavel, tyjo, teď tam je Pavel Zacha, myslím, Ottawa, Senators, Malkin, Ockman Larson, Wayne Simmons, no, Marian Hossa tam byl taky. Ve Flyers je Seth Jones, Petr Mrázek, to je pro nás zajímavý, Ryan Sutter, nejvčí vězda, Tomas Vaněk, takže to je taky zajímavý, Dmitry Jaškin, tam vidím, že to taky draftovali. Takže Flyers a nejsou tak silný. No a Pittsburgh, ano, viděli jsme dobře, tak si draftovali opravdu Crosby jako v Reálu, takže tady to bude stejný. Tatar, Coburn, Jiří Hudler, jak jsme už taky viděli, ale jinak tam není moc jako hvězd, takže Pittsburgh nebude tak silný jako v Reálu v téhle naší hře. No a San Jose Sharks mají Jonathan Tavese, Seabrooka, Raska, Hubbardova, to je docela, San Jose jsou docela rozjetý, aspoň takhle vidět, Declare, St. Louis Blues, Shea Weber, Bobrovský, Lidl, kdo tam je? Tam někdo z našich, to v rychlosti jakhle, Kopačka nějaká draftovali. Tak, Tampa Bay Lightning, Marc-André Fleury, ten mají výtečný brankáře, Zdeno Chára, Nash, tam hraje Pavelec, je tam taky v brance bude, Drew Doughty, obránce, ale kupují tam panic asi extra, uvidíme. Toronto, Toronto si vzalo Ovečkina, Šona Monehena, Zach Parisej, Gibson v bráně, Bohorvat, David Pastrňák, no, že by konečně Toronto zabojovalo ten v pohár, uvidíme, jak se jim bude dařit v naší sérii. Vancouveru uvidíme Carlsona, kdo tam je, Hellebuck, Markström, Jacob Markström, Foligno, McQuaid, žádný velký hvězdy, Washington Capitals, Aaron Ekblad, výtečný obránce, Getzlaff, Steen, Mason, Lindholm, no, moc útočníků zajímavých tam nemá, Jakubo Virtanen tam je, Nugent Hopkins, ale žádný velký hvězdy útočný, Winnipeg naopak, Kane, Forsberg, Duchene, Stoll, Speca, Fenaf, no, Patrick Sharp, to je Winnipeg docela natřískaný hvězdami, Jiří Tlustý tam je taky vidím, Anaheim, Viktor Hedman, Bifuglin, Pekka Rinne, Nyquist, Tomáš Hertl, tam je taky, Komarov, Mazanec, nějaký Dvořák, Patrick Marlow, nevím, ne, to není Marlow asi. V Arizoně hraje Seguin, Letang, kdo je tam takový zajímavý, no, nic moc teda Arizona. Boston Bruins, Roman Josi, Phil Kessel, Hornquist, Kadri, jako Vrána, podivu taky, no, Roberto Luongo bude chytat za Boston, to je opravdu tradiční. Tak, podíváme se, Kozdrav toho Buffalo, ty si vzali opravdu Steven Stamkouse a Alexander Galchenka v prvních dvou volbách, Nikita Kučerov, Palmieri, Savard, Troček, Ryder, není to vůbec špatný výběr, Gáborik tam taky je, je tam ještě někdo, Van Riemsdyk, taky jiný. Claude Giroux rád v Calgary, Jonathan Quick, Jake Mazin, James Neal, Andrew Ladd, to je docela dobrá sestava, Daniel Sedy, Nicholas Cronwall, ty jo, takže a Carolina, tak ta nic moc. Kuzněcov, McDonough, to jsou dobrý hráči, pošťastní docela taky. Artemi Panarin, to je otázka, je mladý zatím. No ale jinak nic moc. Chicago Blackhawks, Pietrangelo Bergeron, Toffoli, jo, Chicago, to je taky teda nic moc. Draisaitl, no ale jinak Jokipaka, ne. Chicago nebude podle mě favorit v téhle naší sérii. Colorado, Brad Burns, Corey Schneider, Derek Stepan, Sean Couturier, Max Domi, Vatanen, OK, Columbus, tam je Taylor Hall, ano, Drouin, kdo má McDavida, to mě zajímalo.
Humphries, Bruce Orpik, OK, Dallas. Dallas si taky vzal svého hráče, Jamie Benna, McKinnon tam je, Lundqvist, takže Dallas má dobrýho brankáře, Palát tam taky, tady bude Frolík, takže takový český, česká enkláva, Tyler Bozek, Zach Bogosian, OK. A v Detroitu hraje Connor McDavid, pardon, Connor McDavid. Tak to je dobrý. Duncan Keith, Reinhardt. OK, Michálek, tam je Michal, Milan Michálek. Tak, jdeme se podívat na Edmonton. Ale tady dobrá ironie. Edmonton si vzal Jacka Eichla, hlavního takového rivala Connora McDavida v Reálu. No, Olimata, Skinner, Oshí, dobrý hráče, tam má Honka, tam je taky Florida Panthers, tam je největší hvězda John Tavares, je tam Casey Sizikas, Evander Kane, John Van Riemsdyk, Bishop Brance bude, Teravainen, no, Los Angeles Kings, ty si vzali Kopitára taky, takže to jsou zatím tři reální věci, tři reální hvězdy, Lučiče taky, Eberle, Granlund, Niskanen, OK. Minnesota, už se blížíme ke konci, Holtby, Okposo, Sheffield, Lindholm, Malcolm Sabin, Brance. Dobrý, no, a to jsme my. Takže jste viděli v rychlosti, když tak se můžete zastavit to video, by vás to zajímalo, ty jednotlivé sestavy, ale viděli jste, jak to teda rozházený, jak to na tom draftu snu dopadlo. Myslím si, že my jsme na tom hodně dobře, máme hodně mladých, dobrých hráčů, plus pár veteránů, který dodají zkušenosti, plus několik hvězd, jako je Tarasenko, Landeskog nebo Riley, kteří už teď dokážou ten tým pozvednout. No a já budu zvědavý, jak se vůbec tahle první sezóna, jak se vydaří. Jak jsem říkal, podíváme se pak na očekávání našeho majitele, taky se podíváme na finance, budeme muset víc teď řešit různé věci kolem stadionu, ceny vstupenek a tak dále. Je to prostě součást toho nového módu organizace, takže čím začneme? Já začnu tady tou organizací, návštěvnost, jasně, očekávání zisk majitelem 80 mega, stáňkový prodej, takže já zkusím tady nejdřív se podívat na vybavení stadionu, jestli je potřeba něco opravit, něco dokoupit. Takže tady údržbu stánku, takže za dva dny to necháme opravit. Vylepšení tadyhle týmového obchodu jsem zadal. Všude takhle dám teď opravit nebo vylepšit, nebo přemýšlím si, no nejdřív to nechám opravit a pak když tak vylepšit. Tak, zakoupit parkoviště, jo, koupíme si parkoviště. Zbývají nám 2 miliony. Tak jo, můžeme 400 nebo 500 tisíc utržit za nové parkoviště. Tak opravíme pár sedaček, spodní hlediště taky je skoro v pořádku, jeden den. Tak i tohle, luxusní salonky jsou v pohodě, tam nic potřebovat opravit nechtějí a toalety jsou si v dezolátním stavu vochcaný, tak to necháme opravit a vyčistit. Aby se tam fanoušci cítili prostě dobře a aby nám prostě chodili a rádi. Tak, zbývá nám ještě 655 tisíc, který můžeme utratit, takže já přidám na provoz stadionu trošku pár peněz, něco na propagační akce, něco na reklamu, nějak ten rozpočet takhle rozdělám, abych všechno investoval. Takže kolik ještě 200, 155, tak já to takhle všechno trošku přidám. Tak, dobrý, takže jsme investovali všechny prostředky. No a uvidíme samozřejmě, jak se nám bude dařit. No, ta spokojenost majitele a spokojenost fanoušků je taky hodně svázaná tím, jak se tomu týmu prostě daří nebo nedaří. No a spokojenost fanoušků, spokojenost lístkami, s cenami lístků 90-100. Uvidíme, ty ceny lístků, já jsem myslel, že bych je lehce snížil, jenom lehoučce, aby jako prostě ty lidi byli jako víc motivovaný třeba přijít, uvidíme. Ale samozřejmě musíme jim nabídnout dobrý hokej. Pokud budeme hrát mizerně, tak právě chodit nebudou. Proto jsem nebral na tom draftu jenom mladý hráče, který tam bylo daleko víc, ale proto jsem vzal i nějaký už hodně dobrý teď, protože aby ten tým neměl úplně samý prohry v té první sezóně. Tak, mě zajímá, tady jsme vylepšit, to jsme byli, nebo ne, upravy stadionu nemůžu dělat, nastavit ceny. Tak nastavíme ceny. Podíváme se, takže 86 dolarů, doporučená 82, tak já snížím na 84. Je to jenom spíš takový kosmetický snížení, ale prostě
Je to snížení na $150 za tu druhou kategorii lístku, za klubové sedačky 210 a za luxusní, ty trošku zdražím. Kdo si chce sedět v luxusním loži, tak ať si připlatí $310. No a hodnocení, tady vidíte, proč jsem vybral si Montreal, má největší příjem jakoby z těch týmů, takže asi nejjednodušeji zatím půjdou plnit ty úkoly od majitele. A je to hlavně z toho důvodu, abych se tenhle mod naučil hrát, protože opravdu je tady spousty nových možností, spousty věcí, o které se musím starat a nechci se v tom topit hned na začátku. Samozřejmě, až se to naučím, tak třeba pak nějaký další BNG moc si můžeme rozjet s nějakým už trošku náročnějším týmem na finance. Tak, no, jdeme se podívat na naši sestavu. Ještě předtím, než odsimulu, tedy na začátek předsezóny, tak asi jdeme na farmě, tam koho máme. Tam je ten Musil, Siegenthaler, Sadovic, James. Tam není nikdo z našich hráčů, který bychom potřebovali do sestavy. No a takže já dám formace, takhle to rozhodil počítač. Nechce asistenta trenéra. Ne, vyp. Tak. Landeskog, Vermeer, Tarasenko, Liager, Nylander, Lane, Stoll, Holland, Kalor, proč je Stoll? Stoly na tvůrce akcí, bránící útočník. No, já to s tím zatím prohodím. Uvidíme, počkat. A Matthew zase nechce, aby bylo čtvrtý leně. Co takhle? A nebo Nylander, tvůrce, obrovala jsou tvůrce akcí, Matthews i Nylander. Uvidíme. Blendisi. Nechám to takhle, uvidím, pak to už můžeme změnit během sezóny. Eggholm, Riley, Garrison, Smith, Cole, Ouellet. Tam není moc asi co vymýšlet, to prostě takhle nechám. Samozřejmě chtělo by to časem ještě nějakého obránce, elitního nebo dobrýho. Uvidíme, jak se těm našim mladým obráncům bude dařit. Ano, Martin Jones jako jednička, tam je to jasný, Fukel bude takový záskok, který budu dávat opravdu jenom občas do branky. Tak, kapitáni a asistenti. Tarasenko, toho nechám kapitána, protože to je hráč, který jsem draftoval jako prvního. Opravdu s tím počítám, že tohle by mohl být opravdu takový stavební kámen toho našeho týmu. Vladimír Tarasenko opravdu je jeden z našich nejlepších hráčů. No a já to druhý Ačko hodím, já ho dám Jardovi. Sice Jarda tady bude asi tak rok, protože nejspíš skončí s kariérou hned po téhle sezóně první, ale ať si ten poslední rok už je v roli asistenta. Tak. No a to je všechno. Tak. No a můžeme, si myslím, jo, ještě kontrakty, no vidíš, já jsem vám neukázal kontrakty, takže podíváme se vůbec, ano, 54 milionů a půl máme utracených a platový strop je 73, takže zbývá nám zhruba 19 milionů do platového stropu, to je dobrá zpráva. Takže máme hodně peněz, můžeme, kdybychom potřebovali nějakého volného hráče třeba na rok podepsat za klidně 10 mega, je nám to jedno místo tam máme, ale samozřejmě já si ty peníze chci šetřit na mladý hráče, který budou chtít pak drahý smlouvy na dobrý hráče. Tady vidíte, podle hodnoty smluv, nejdražší smlouvu má Tarasenko, Landeskog, Riley, Garrison, Jágr. Jágrovi ale končí hned tenhle rok, takže to nás netrápí. Jasně, takže tady to vidíte. A pak většina těch hráčů, těch mladých má ještě začátečnický smlouvy a většina z nich na 2 nebo 3 roky, takže ty peníze nás první 2 roky podle něj moc trápit nebudou, no a pak se uvidí. Tady vidíte, kterým hráčům po téhle sezóně končí smlouva. Tam Smith, toho možná podepíšem, toho obránce, ale to podepíšem až na konci téhle sezóny. Tak. No. A já si myslím, že už můžeme odsimulovat. Jo, a já jsem chtěl ještě, ano, vypnout ty zranění teď, já to nezapomenu. Tak, super. No a doufám, že nám to půjde, že Montreal se vydá na cestu ke Stanleyovu poháru. Samozřejmě bude to chvilku trvat. Jak jsem říkal, nepočítám s tím, že bych tuhle nebo další sezonu bojoval o Stanleyův pohár. Bude úspěch, když se dostaneme do playoff, i když uvidíme.
Tak, to je strategie týmu, ale já se nejsem myslel, jestli vůbec tady ty strategie mají nějaký vliv na simulaci, když nehrajou vyloženě zápas. Vím, že mají vliv na to, když hrajete vyloženě zápas, že už máte přednastavený ty vaše oblíbené taktiky, ale tak já jsem to tam ani nějak moc neměnil. A teď teda, jo, já jsem zmáčkl end, tak to jsem nechtěl. Tak. No a jdeme simulovat do dalšího nebo prvního předsezonního zápasu. Očekávání majitele, ano, to si musíme se taky podívat. Takže první cíl. Chci, abyste viděli alespoň 75% mého očekávaného zisku, to znamená 80 mega chce, tak doufám, že to dáme. Vedlejší cíl. Chci, abychom měli dvě volby v prvních dvou kolech draftu a chci, abychom zvítězili prvním domácím zápasem v základní části. Vždycky vidíte v závorkách, jaký bonus nám za to za splnění cíl dá. Nevím, jestli to je pak peníze, které můžu použít na ten stadion třeba, nebo těžko říct. Dobrý, takže máme cíl od majitele. To je taky zvláštně, ty cíle vám teda pak tím pádem ovlivňují tu taktiku tradování. Znamená, třeba majitel teď po nás, aby se měli volbu v prvních dvou kolech, dvě volby v prvních dvou kolech draftu, to znamená, asi nebudu moc vytradovat volbu třeba v prvním kole draftu, kdybych chtěl. Respektive můžu, ale tím to majitele možná naštvu. Takže scouting, pošleme ho do Kanady, do WHL, tam bývá hodně talentů. Tak uvidíme na 6 týdnů a jdeme na to. Tak, no a rozdělit rozpočet, ten už jsme rozdělovali. Takže jo, takže to nemusím dělat, OK. No a pojďme tedy. Ježiš, aha, tak ještě propagační akce. Vidíte, kolik je tam najednou teď nových možností v té NHL 17, než se vůbec dostanu k té sezóně. Takže tady můžu dělat propagační akce pro fanoušky na některé zápasy. Takže na první zápas sezóně proti Pittsburghu jsem jednu akci dal. Tak tadyhle třeba tady na tohle, nebo proti Torontu, to je rival z Kanady. Takže budem rozdávat puky tenhle večer. A je to super, že to tady je, no. Nevím, jak to bude mít vliv, asi proto, asi třeba ty lidi spíš přijdou a bude vyprodáno, já nevím, no, ale bude nás to stávat se nějaký peníze, no, tak. Tak. Proti komu? Proti Columbus, to je taky s tým, který bychom snad mohli porazit. Uvidíme. Musím naučit nějak ty sestavy nový, aspoň abych věděl, kde kdo je, abych byl trošku v obraze. Tak, tady budu rozdávat šály. Zápase proti Detroitu, no a to je všechno, nebo ještě máme jeden zápas. Zkusím poslední zápas sezóny a už nemůžeme. Už ne, takže máme, jestli dobře počítám, 5 večerů během sezóny, kdy budeme dělat speciální takovýhle akce pro fanoušky. No a doufám, že se nám odvděčejí fanoušci tím, že přijdou. Takže před sezóně zatím jedna výhra, jedna porážka prodloužení. Každopádně to nás ta předsezona příliš tolik netrápí. Mě by zajímal první zápas základní části proti Buffalo a pak první domácí zápas proti Pittsburghu. To by bylo super vyhrát, aby jsme potěšili majitele, ale uvidíme. Tak. Dobře, platový strop, to víme. Takže nakonec. Jo, OK. 2-3-2, dvě výhry, 3 porážky, 2 porážky prodloužení. Ne příliš dobrý výsledky před sezóně, ale uvidíme. Je to mladý tým, jdeme na to, pojďme začít první sezónu naší franchise mode série, naší modu organizace. A já to odsimuluji už jako tradičně do konce listopadu v tom prvním videu. Zase budu většinou každá sezóna do 3 videí, no a pak se podíváme na statistiky a tak dále. Takže jdeme na to, první zápas jsme vyhráli, druhý jsme prohráli prodloužení. No a teď domácí proti Pittsburghu, no. Selhání, takže jsme prohráli, nevím teda jak, to uvidíme za chvilku, ale bohužel tenhle cíl majitele tady jsme nesplnili, 4-2 jsme nakonec projeli tenhle zápas. Koukám, že se mění nahoře ta pořád ta morálka a souhra hráčů. Tak uvidíme, snad nás ty prohry moc nebudou demotivovat. Tak zatím se nám moc nedaří. Máme jednu prohru za druhou. Teď jsme tam porazili Flyers po dlouhé době. Tak. Opravdu ty výsledky odpovídají tomu, že ten tým je hodně mladý. Já si myslím, že já zatím asi nebudu dělat v téhle sezóně žádný trady. Spíš mi pište do komentářů váš názor na poskládání tohoto týmu, třeba na formace, jestli nedat
těm mladším hráčům větší šance dát je do nějaký prvních dvou line, těžko říct. Já budu dělat první trady až asi po draftu na konci téhle sezóny. No a uvidíme. Tak, teď se nám opravdu moc nedaří. Máme 3 jenom výhry, 7 porážek, 2 porážky prodloužení. Takže scout už dodělal scouting WHL, tak ho kam ho pošleme do OHL třeba. Tak, šup. Tak uvidíme, jestli to zlomí, doufám. Fanoušci spokojeno se jenom v 54, nejsou nadšený. A teď jsme konečně vyhráli. Tak. Chtěla by to kluci nějakou šňůru výher, ať si to šinku. Oh, 6-0 proti Detroitu, 2-0 proti Chicagu. Tak to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. To konečně taky 2-0 pro našeho brankáře. Další výhra, takže máme už 4 výhry za sebou, to je dobrý. No konečně. No už to vypadá zajímavě. I souhra a vztahy v kabině se nám zlepšily. Už máme 72, hodnocení fanoušku 82, taky nám to šlo nahoru. Tak jsme se konečně trošinku v tomhle listopadu rozehráli, i když stále ta bilance je negativní. Teď je to 9-9-2, 9 výher, 9 porážek a 2 porážky prodloužení. Tak co dál? Další výhra! Ohoho, 10-9-2, super. Tak. Detroit. Ohoho, další vítězství, 11-9-2, dobrý, dobrý. To se mi líbí, začíná se mi to líbit. A co proti Anaheimu? Oh, studená sprcha, porážka 5-0. No a tady už to se to zastaví, proti San Jose to už odsimulujeme příště. Takže jsme na začátku prosince 2016, po zhruba měsíci a půl naší sezóny. Máme statistiku 11 výher, 10 porážek, 2 porážky prodloužení. Taková, řekněme, vyrovnaná statistika plus minus, která nám bude zaručovat zhruba, já nevím, typu, že kolem poloviny tabulky. Každopádně podíváme se i pro na statistiky našich hráčů. Tak, takže Tarasenko, Landeskog, Vermont, ku podivu, 19 bodů, to jsou slušné výsledky. Trošku Jágr mě zklamal, 11 bodů, 23 zápasek od útočníka druhé line, bych čekal trošku víc u nás. Erik Stoll 10 bodů. Takže možná uvidíme tu druhou, třetí lineu, i čtvrtou lineu můžeme trošku proházet. Pište mi třeba do komentářů. Tak a já ještě se podíváme, chtěl bych se podívat, je. Aha, on se to nezastaví na začátku, to je teda nešikovný. Chtěl jsem se podívat na celou ligu, který hráči jsou nejproduktivnější vůbec celý NHL. Tak už tam budeme tady. Takže Joe Pavelsky, Jack Eichel, no, tak vidět, že Edmonton udělal dobrou volbu s Jackem Eichlem, Joe Pavelsky se taky rozestříjel, 10 gólů, 13 gólů má Daniel Sedin, Forsberg, Neil Kane, Ekman Larsen, Giroux, Crosby je až tady, 25 bodů, má bod na zápas. Všichni tadyhle ty hráči, co byli nad Crosby, měli víc než bod na zápas, to je zatím slušný. No a teď v naší divizi jsme čtvrtý, máme 24 bodů, ztrácíme, tyjo, hodně bodů na Ottawu. Ottawa vede celou ligu, 37 bodů, tyjo, takže Ottawa opravdu je rozjetá a no, má to hodně slušný. Druhý je Edmonton s Jackem Eichlem. No a my jsme teda, vidíte, tyhle týmy tady na špici. No a kdo pak bude ve spod? Tyjo, my jsme až 21. Aha, já typoval, že budeme třeba 16. Musíme se trošku zlepšit. No a poslední Carolina, to jsem čekal zhruba, ale Pittsburgh a Chicago, to tam člověk tak často v reálu nevidí, no. Takže vidíte, jak ten draftsnu zamotal s těma týmama a prostě je to úplně teď jinak. No a my se ještě na úplný závěr tohle videa, než se rozloučíme, podíváme tedy na vlastně hodnocení organizace. Takže návštěvnost, poslední zápas byl vyprodaný. Podíváme se, jak to je se ziskem, zatím 80, 103 milionů. Nechápu, co to je ten čistý roční zisk, 103 milionů, jakože to je odhad, který bude, těžko říct. Prestiž týmu, místní popularita, tyhle čísla jsou asi docela slušný, mi přijde. Takže to je v pohodě. Mě zajímalo, kolik jsme měli třeba vyprodaných zápasů z domácích. Uvidíme, to se dovíme za chvilku. Příjem z parkování, je to hezký. Tak, budeme stávat opravdu spokojenost s cenami. No, fanoušcové nejsou spokojení s cenou na místě, nebo nejsou tolik, jako byli předtím. 85 ze 100, ale to není taky špatný, to bych se asi to. No a morálka týmu. Hele, nejsou vůdci v kameni Jágr, Vermet, vůdci kameny Matthews, Landeskog, Stoll, aha, to je zajímavý ukazatel tohle. No jaká je morálka těch hráčů nebo týmu, který jsou, se můžeme podívat teď.
Nízká psychika, Calvert, Dalcol, Bavillier, a naopak Matthews má... Matthews kouká, je vůdce s vysokou psychikou, dobrý. No a 8x jsme mi prodali stadion v téhle sezóně, tak to je taky slušný. Tak jo, cíle majitele zatím jsme nesplnili moc, ale uvidíme, doufám, že je dáme. Tak jo, díky moc za pozornost, pište do komentářů vaše názory na tenhle tým a těším se u dalšího videa. Naschledanou, čau!